Krásný den, vážení diváci. Já vás dneska vítám u našeho dalšího rozhovoru. Tentokrát je s Radomírem Němečkem. A já ho vítám. A už... Zdravím vás, tež. Dneska jedeme jako opravdu naživo, protože už jsme rozpoutali takovou debatu. Dneska máme spoustu zajímavých témat. A já tak jenom jako do toho kopnu. My jsme začali mluvit o vnitřním klidu. To je, řekl bych, velké téma. Možná každá generace si myslí, že ta předešlá měla lehčí život, tak to je jako velké téma, myslím, nás všech. Ale nebudem se bavit jenom o tom, protože vy se zabýváte hodně rodovými liniemi, zabýváte se vlastně takovým vším možným, co se asi jako pomaličku dostáváme do té pozice, aby jsme prožívali, řekněme, klidný, plnohodnotný a šťastný život. Můžu to takhle uvést? Dá se to tak zjednodušeně říct, ano. No a tak když už jsem to teďka zjednodušil, tak zkuste to rozvést. Čím byste to doplnil? Co vlastně všechno děláte? No, u mě je to velmi těžký definovat, protože já jsem se primárně nezačal zajímat o žádnou techniku, o žádnou metodu a už vůbec ne o to, jak dosáhnout vnitřního klidu. Ale můj příběh je popsán na více místech, tak já jenom velmi stručně, okolo 30 let jsem částečně ochrnul, zbankrotoval s podnikáním, asi 2 roky jsem polehával po postelích, udělal absolutní kolečko po všech možných specialistech, nakonec mi objednali kolečkový křeslo a napsali invalidní důchod. Primář mě poplácal po rameni s tím, že většina lidí takhle žije, já si z toho nic nedělám, že už tak dožiju. Mě bylo 30 nebo něco přes 30. No a tak jsem jako už přemýšlel, že to ukončím a že takhle žít nebudu. No a v momentě, kdy jsem se s tím smířil, vlastně, když jsem to jako odevzdal, že jako to tady na tom světě zabalím, tak v tom momentě mi začala mnou procházet nějaká energie, to se těžko definuje pro někoho, kdo to nezažil, ale začal jsem se třeba spontánně modlit. A začaly mi chodit informace. Jo? Co mám dělat, kam mám jet, co je pravou příčinou toho mýho stavu, jak z toho ven a tak dále. Takže jsem během 3 měsíců vrátil kolečkový křeslo, vrátil jsem důchod, za půl roku jsem chodil 3x týdně do fitka, to bylo někdy v létě, začátkem zimy už jsem se začal učit jezdit na snowboardu, no a postupně od té doby vlastně studuju to, co mi bylo ukázáno, tak jako dostudovávám postupně, abych tomu i rozuměl lidsky, co je vlastně příčinou všech těch potíží a nemocí lidstva. No a v podstatě z tohohle pohledu je mi úplně jedno, jaký má kdo problém, co koho trápí, protože vždycky mě zajímá spíš ta informační příčina. Stačí takto, Peťo? No, já jsem s tím jako nadmíru spokojený, protože já doufám, že tak, jak divačky a diváci teďka to asi navnímali stejně, tak teď si myslím, že v tom máme úplně jasno. No tak děkuju za ten krásný úvod, myslím, že jste to napopisoval úplně skvěle. A tak asi lidé se budou hned ptát, tak dobře, tak když teďka něčím trpím, nebo je mi v něčem jako špatně, jak to rozpléct? Jako s čím začít a jak to začít třeba zpracovávat, abych podobně jako vy v tom příběhu jako neuvěřitelném vlastně takhle jako uspěl? Ono se nedá úplně říct, že jsem uspěl, protože já si osobně domnívám, že tyto věci jsou osudově daný. Čili i ten úspěch je tam daný. To navedení na tu cestu je tam předem daný. A proto ten návod taky nemůžu dát obecně úplně všem. Jo. Když 80% obyvatel planety začnu vykládat, že jsme nějakým průsečíkem, nějakou výslednicí,
evolučně involučního procesu a že jedno ovlivňuje druhé, tak už v této chvíli mě asi většina z nich nebude brát vážně. Zůstane tak těch 20%. Takže já asi budu dneska mluvit spíš k těm 20%, protože těch 80% zbývajících, ty se ke mně vlastně ani nedostanou. Jo, oni se třeba podívají na mý webovky a už se podívají na určitý názvosloví, na určitý formulace, který používám, a už je to pro ně příliš duchovní, příliš nesrozumitelný a ani dál nepokračují. Takže pro ně je v pořádku klasická medicína, lékaři, kteří žijí v domnění, že to dělají tak nejlépe, jak to jde. A to je v pořádku, protože jinak by ty lidi se neměli na koho obrátit. Potom a žili by v bolestech a trpěli by a tak dál. Těch zhruba 20%, co se dostane ke mně, tak během, řekněme, 15-20 minut už to mají naprosto jasno. Oni to už někde v sobě cítí. My to každý v sobě máme, v sobě to cítíme, tu příčinu. Ale naše mysl se zdráhá tomu prostě uvěřit. On je to až takhle jednoduchý. A v momentě, kdy to přijmeme i tou myslí, i tím rozumem, a dáme vlastně prostor té naší spirituální duševní složce, aby se mohla více projevovat, tak pak už je to velmi, velmi jednoduchý. A dobereme se opravdu během velmi krátké doby, třeba během další půl hodinky, ke skutečným informačním příčinám, proč ten člověk trpí touhle nemocí, nebo proč má tyto nepřízně osudu a podobně. No a velmi, velmi dobrým indikátorem jsou děti. Jo? Protože děti jsou napojeny ještě z větší části na tu sféru nebeskou. A oni jsou takový vysavače, oni načítají z nás. Vysílají to samozřejmě nahoru a jde to zpátky a vrací nám to navíc ještě zesíleně. Takže zase, pokud přistupujeme k tomu, že naše dítě má problém, a přijde za mnou maminka, potřebuji, abyste mi pomohl vyřešit problém toho dítěte. Něco s ním udělejte. Tak to většinou to řešení prostě nemá. Ale když maminka pochopí, že vlastně ona mu dává ten první otisk, ty první brýle vnímání té reality, že to dítě do dvou a půl let vlastně je energie a informace matky, protože nemá ještě svý vnitřní biopole, tak využívá matku. To znamená, že matka může mluvit, co chce, ale to dítě se chová a reaguje tak, jak matka se cítí, protože on cítí identicky to samé. Tak pokud matka tohle pochopí, nechá dítě doma, přijde sama, tak většinou 80% potíží dítěte zmizí hned po první návštěvě. Ono je to až takhle opravdu jednoduchý. Lidstvo celou dobu to ví, je nám to celou dobu předkládáno. A teprve, až to přijmeme, tu naši podstatu duchovní, kdo jsme, a začneme s tím vážně pracovat, kdy tu involuci vlastně jako kdyby přijmeme a integrujeme do té evoluce, tak pak to začne všechno fungovat. Jo. Protože vemte si třeba psychosomatická medicína, dneska už obecně je známý pojem, nikdo to nespochybňuje, pokud teda vím. Ale v době někdy před ještě 30 lety byli lidi, kteří praktikovali tuto medicínu, zavírání do vězení za to, že dělají šarlatánství. Jo. A co to vlastně je ta psychosomatická medicína? Je to jenom rozpor, konflikt mezi potřebama duše a potřebama našeho ega. Nic víc, nic míň. Já to poslouchám a možná bych se chtěl zeptat, když bychom to teďka zkusili jako odstupňovat, jo? To znamená, přišla ta maminka, nechala dítě doma a vy jste s ní pracoval. Pojďme, zkuste nám přiblížit, bavíme se o tom, že jí nějakou formou pomáháte zvědomit si, kdo je,
tak jak, jestli to takhle jako nabírám správně? Pokud bych to měl říct jednou větou, tak ano. A to, co se potom děje při tom zvědomění, tak je proces, kdy ona, předpokládám, nachází nějaké svoje omezení nebo bloky, nebo jak bychom to jako divákům lépe přiblížili? A v momentě, kdy, a tohle už je obecný, v momentě, kdy my dokážeme se napojit, to znamená procítit, ono to není záležitost rozumu, ale opravdu záležitost vnímání a vnitřního vnímání speciálně, tak když my dokážeme procítit tu naši vnitřní inteligenci, tu naši jako prapodstatu, a například v taoismu je to velmi dobře a velmi podrobně popsáno a pracovali s tím po tisíci let, takže je to spíš záležitost toho, že naše západní civilizace to popírá, ne, že by se teď jako něco objevilo novýho. Tak v momentě, kdy my se dokážeme natolik zvnitřnit, a to je o tom, jestli se dokážeme zastavit a začít vnímat v sobě právě ten vnitřní neklid. A ono to je paradoxně cesta k tomu vnitřnímu klidu. Tím, že my začneme vnímat ten vnitřní neklid, že ho přijmeme a dovolíme si ho naplno prožít. Teprve potom vlastně můžeme začít vnímat ty vnitřní struktury, jo, protože náš vnitřní svět je opravdu obrovský prostor, jak říká Muji, prostor vnitřního bytí. Je to tak obsáhlá dimenze, která se opravdu velmi těžko popisuje někomu, kdo je trvale v tom zhonu, v těch starostech a v tom stresu. A ten vůbec asi v této chvíli neví, o čem hovořím. Ale v momentě, kdy se mi podaří nějakým způsobem toho klienta jenom lehce přimět, aby se dostal do tohoto stavu, tak on už pak většinou to poznáte. Vystřelí mu koutky, začnou mu zářit oči, úplně se změní jeho výraz, jeho postava vlastně úplně, protože to, co nás formuje, tak to je nejvíc tu naši postavu, tak to jsou obsahy našich jemnohmotných těl, který právě o tom pojednává ta moje kniha Tajemství rodových linií, který právě se naplňují přes ty rodiče obsahem těch kolektivních polí toho rodu. Takže jestliže všechny ty ženy našeho rodu se v tom životě a v tom charakteru a v těch vztazích neustále prostě hrbily, tak naše tělo bude mít tendenci jako dělat tohle pořád. Jo? A tady ty segmenty budeme mít úplně zablokovaný i energeticky. Ale když se nám podaří udělat takový, já tomu říkám bypass, když se nám podaří spojit s tou vnitřní podstatou, a teď použiju, aby to bylo srozumitelnější, výraz z taoismu, podaří se nám spojit s duchem, který se nazývá Shen, a ten duch má jeden úkol, který je navázaný na to srdce, toho našeho nižšího ducha a toho úplně nejvyššího jako propojit. On je takový jako propojovatel a on je trvale tady i tam současně. Takže v momentě, kdy my začneme zvnitřňovat svý vědomí dovnitř těla, začneme nacházet veškerý ten neklid, začneme si v sobě dělat pořádek, tak ono to není jestli, ale jenom kdy. Jednoho dne se dotkneme této kvality. A tato kvalita se vyznačuje tím, že je neměnná. Protože když my máme tu kotvu naši tady v té hlavě, tak jsme logicky trvale napojeni na vnější svět. Vyživování vnějším světem. A když se hroutí vnější svět, tak samozřejmě my se hroutíme s ním. Když se neplní představy naší mysli, my prožíváme jakoby to neštěstí. Protože my jsme asociováni s obsahem té hlavy. Pokud dokážeme
v těch nejenom těžkých chvílích, ale i několikrát denně přenést tu kotvu sem, tak zjistíme, že ať se děje okolo nás cokoliv, tahle kvalita je neměnná. A ta nás vždycky sklidní, vystředí, uzemní a je dávno prokázaný, třeba v Americe je Institut HeartMath, který se tím zabývá dlouho, studuje srdce, nervy srdce, mysl srdce a tak dál. A tam je dávno vědecky prokázaný, že na všechny okolnosti, i ty, které vizuálně nevidíme nebo auditivně nevnímáme, tak srdce reaguje s velkým předstihem. Jo? Představte si, že ve vedlejší místnosti pustíte v televizi horor, my to nebudeme ani vědět, ale když nám budou měřit srdeční koherenci, tak naše srdce na to bude reagovat. Protože je to všechno propojené. Je to všechno, se to odhrává v tom jednotním poli a naše srdce právě komunikuje i s tím jednotným polem. Takže... No, já jsem vám chtěl položit otázku a vy na ní vlastně odpovídáte. To je prostě úžasné. Vlastně jsem trošku jako se zabýval tou myšlenkou, když popisujete vnitřní klid. A tak jsem vlastně přemýšlel nad tím, jakým způsobem. Je spousta lidí, kteří jako se snaží tou cestou, že říkají, vnitřní klid najdu, když stiším i ten svůj jako běžný život. Jo? To znamená míň práce, míň stresu, míň všeho, míň vztahu, všeho možného. Ale já mám takový jako pocit, že ty věci spolu nemusí nutně souviset a vy mi tak trošku jako nahráváte. Já jsem si to totiž jako vyložil i to vaše povídání způsobem, že ve chvíli, kdy tam opravdu dojde k tomu propojení s tím srdcem, když bych to takhle nazval, tak se opravdu ti lidé mohou i nadále věnovat svoji práci a mnohdy je ten život opravdu jako o velkém schonu a přesto můžou prožívat vnitřní klid. Vnímám to v souladu s váma nebo ještě to vnímáte jinak? Vnímáte to správně, protože když začneme budovat ten vnitřní klid zvnějšku, tak dosáhneme pouze určité úrovně, řekněme, sklidnění okolo nás a přitom ten vnitřní neklid tam pořád bude, pořád tam zůstane. Je to dáno tím, že to jsou dvě naprosto rozdílné věci. A čím více se snažíme dosáhnout toho vnitřního klidu, jakoukoliv činností, tím hůře se nám to daří. Protože vnitřní klid je spontánní kvalita. Je to vlastně rovnováha všech sil. To znamená, uvedeme do co největší rovnováhy kvality vnitřního muže a vnitřní ženy. Uvedeme do co největší rovnováhy vnitřní energie yinu a yangu. Tím se nám automaticky upraví hormonální rovnováha, acidobazická rovnováha a tak dál. A proto je nejlepší pracovat se zdrojem. Protože pokud máme ty primární dvě kvality, to znamená projev primárního yinu a primárního yangu, pokud jsou v co největší rovnováze, pak všechny kvality pod nima se dostávají do rovnováhy automaticky taky. Čili můžeme jít ze spodu, bude to trvat trošku díl, bude to taková trošku někdy možná přetlačovaná a pokud se nám podaří na vyšší úrovni dosáhnout toho, jako si to představte jako hierarchii, podaří dosáhnout té rovnováhy, jo, tak pak ta rovnováha automaticky se začne dělat takhle úplně až do té hmoty dolů. A tohle se děje, pouze procházíme-li pro nás z lidského pohledu nezměrným utrpením. Já třeba uvádím v té knize, že aby tohodle dosáhl muž, tak většinou se to děje po tom, co přijde úplně o všechno. Protože nemůžeme dosáhnout té rovnováhy na té kvalitě, na té úrovni spirituální, vysoké, pokud jsme předtím neodevzdali, nezbavili se nebo nepřišli o všechno pozemské, všechno hmotné. Jak říkám, není to pro každýho a každý má svou cestu. Někdo
Tak někdo tak a je to v pořádku. Jak do toho, co popisujete, jak moc důležité je ta práce s těmi rodovými liniemi a jak moc to může pomoct? Může to pomoct významně v tom, že pochopíme vlastně, proč se nám děje v životě to, co se nám děje. Nejde jenom o to, že jsme měli nějaký traumata, že jsme měli nějakou výchovu, že jsme reagovali nějak na vztah našich rodičů, že naše rodová linie má nějakou zátěž. Jo, to samozřejmě všechno tam je nahráto, to tam má tu roli, to nás ovlivňuje, ale mnohem podstatnější je pochopit, uvědomit si, že nejsme oběť toho. A tady já vlastně s klientem třeba rozebírám vícero úrovní, to znamená, podívám se na jeho karmickou zátěž, na jeho třeba charakter v minulém životě a srovnám ho s charakterem rodičů. A on ty rodiče kvůli jejich charakteru nesnáší třeba, nebo má k ním výhrady, nebo se spolu nebaví, svádí určitý prostě nekompromisní boje, zaujímají nějaký nekompromisní postoje, ale vlastně, když já si to promítnu lineárně, tak zjistím, že vlastně oni se narodili těmto rodičům, protože jejich rodiče mají identický charakter jako oni v minulých životech. Jo? Jdu dál, jdu. Já se většinou dělám tak, že zakreslím si biopole dotyčného, zakreslím si, jak to ovlivňují rodové linie a tak dále, a tak dále. Vidím, kam to vede, ke komu. A tak vidím taky, že tam musí být frekvenční shoda vždycky. To znamená, že my se narodíme pouze do té rodové linie, jejíž zátěž je frekvenčně shodná s naší zátěží. Ale zároveň může tím pádem jeden člověk, který přijme a vyřeší svý zátěže, svý úkoly, může z větší části změnit obsah informačního pole celého rodu a významným způsobem ovlivnit osud potomku. Oni už tam budou mít vlastně jako kdyby být jenom, řekněme, návod, jak s tím pracovat. A už to je hodně. Už to stačí. Tak jak to vnímám, tak vlastně ono je to vlastně zajímavé, protože když se asi v tom našem životě snažíme k něčemu dobrat, k nějakému pochopení, tak na tom, na té energetické bázi a na tom vnímání, jak žije moje rodina, jaký já mám k ním vztah, jak já se tam cítím a tak, tak možná je to jasné a zřetelné, protože to v určitý moment dokážeme dobře pojmenovat jako u těch ostatních a tím se dostat vlastně k sobě. Zkusím to trošku otočit. Hloubka, u které jsme schopni se dostat u sebe, míněno hloubka toho vnímání těch opravdu hlubokých a niterných pocitů v sobě, tak je přímo úměrná tomu, jaký úrovně my dokážeme vnímat u druhých. My nemůžeme u druhých lidí navnímat něco, co jsme předtím nenavnímali u sebe. To není možné. Proto většina terapeutů nebo známých osobností v téhle oblasti prošla něčím velmi silným a prošla třeba ochrnutím a nebo různou formou třeba magických útoků a podobně, to je jedno. Ale vždycky to, co ona dokáže u sebe projít, obsáhnout a vyřešit, tak to samý dokáže vlastně řešit u druhých a pomáhat potom těm druhým. Já jsem u vás četl o takovém programu čtyři cesty nebo čtyři jako způsoby ke svobodě. Ano. To je velmi zajímavé, už jenom pro mě, už to bylo jenom jako zajímavé čtení, protože my často každý vidíme v té svobodě úplně něco jiného. Ano. No, a je vlastně velmi zajímavé, že mě ten program fascinuje v tom, že
oni tam vlastně, já to tak typuju, nastoupí lidé s různýma vlastně cílama, takové jako různé cíle, čeho chtějí dosáhnout, aby na konci možná s velkým překvapením zjistili, co to vlastně ta jejich svoboda skutečně je. Je to, vnímám to tak, nebo se vám tam děje ještě něco jiného? Z větší části ano, je to tak, protože vlastně ten program byl, řekněme, nosným programem první Akademie vnitřního klidu. Protože když jsem napsal tu knihu, tak jsem byl zavalen takovým obrovským množstvím prostě zájemců, což mě nesmírně uspokojuje, kteří mi volali s tím, že si uvědomují, už je to vidí, už na svých dětech, a že si uvědomují ty zátěže a jak to všechno souvisí spolu a že by to rádi řešili, což mi dělá velkou radost, protože to trvalo zhruba 4 roky to trvalo, kdy já jsem o tom přednášel, psal, točil různý videa a najednou prostě, a byly to jednotlivý případy, a najednou po 4 letech ty lidi prostě volají sami už. Přesně zavolají a řeknou, mýmu synovi se nedaří, já vidím, proč se mu zřejmě nedaří, ale nevím, co s tím mám dělat. Souvisí to se mnou a s mým dědečkem a podobně, můžeme se na to podívat. A tím pádem ty lidi už jsou otevření práci na této úrovni a jde to strašně rychle a strašně snadno potom. A protože jsem ale nebyl schopen obsáhnout tak velké množství těch klientů, tak jsem přemýšlel, co dál. A u mě to tak, že já málo co vymyslím. A nebo co, když to vymyslím, tak je to hovadina, ze které nic není. Takže já jsem si velmi oblíbil filozofii Wu Wei, čili konání, nekonání. A prostě rozjímám a čekám, až mi přijde, co mám udělat. A pak jdu a udělám to. Moje první manželka myslela, že už jsem se zbláznil. že to už je definitivní. Teď už jenom sirény a odvoz. Ale je to tak, že když vám to opravdu přijde, když vy ten čas toho nic nedělání, to není apatie, využijete vlastně k té aktivní práci na sobě, to znamená k té bdělé pozornosti a k vnímání toho nitra, tak najednou vám přijde, on se to těžko popisuje, ale to je něco jako takový symbol, balík informací. Jo? Jak kdyby hologram si představte a tam je úplně všechno. Co máte udělat, jak to má vypadat, dokonce jaký bude logo, jaký bude název. Jo? Prostě úplně všechno, jaký to bude mít barvy, jaký to bude mít obsah a poznáte to tak, že se to nemění. Je to pořád stejný. Za měsíc, za půl roku, za rok, ten obsah je pořád stejný. Když to vymyslíte hlavou, když vám to přijde na mysl takzvaně, tak se to pořád mění. Rozvětuje, zpochybňuje, vrací, vyvrací, jo? A pořád se s tím něco děje. Ale to, co vám přijde intuitivně, jo, tak to je neměný. Takže takhle já vždycky čekám, až mi to přijde, jak mi to přišlo, tak jsem rok zpracovával jsem to, co mi přišlo. A ta akademie měla 2 programy. 4 kroky ke svobodě a otevírání plného potenciálu. Velmi jednoduchý. 4 kroky ke svobodě působí vlastně takhle a otevírání plného potenciálu působí vlastně takhle. Tam už byla zařazena práce jako meditační, energetická, umění čikungu a tak dál. No a ty 4 kroky ke svobodě jsou vlastně velmi jednoduchý. Za prvé, většina lidí neví, co je utvořilo a proč se jim děje, co se jim děje. Za druhý, většina lidí je ve svých vztazích jako, no řekněme, nešťastná. Za třetí, většina lidí neví, kdo je a co jako se svým životem si počít. A za čtvrté, většina lidí dělá práci, která je nebaví. Což znamená, že nerealizují sebe.
A já si neskromně se domnívám, že pokud vyřešíme tyto čtyři kroky, tak kvalita našeho života i další směřování se tak diametrálně změní, bude lišit od toho stávajícího, že tam bude mnohem víc prostoru pro radost, pro štěstí, pro nový vztahy, pro úspěch, hojnost. A stovky mých klientů, skoro 100 absolventů akademie a tak dál, ohlasy, který jako pak dostávám zpětně, tak v podstatě mi to potvrzují jenom, no, že ta cesta jako je takhle nastavená správně. No. Tak jak jste to napopisoval, moc hezké. Děkuju, že to takhle jako hezky zpracováváte a předáváte. A víte, hned jsem tak jako tak slyšel, někdo možná říká, ale já se strašně bojím. Jak já můžu tyhle všechny věci, co říkáte, realizovat? Já cítím vlastně úplně paralyzující strach se jako pohnout. Existuje nějaký za vás třeba jako rychlý tip na to, jak se takového jako strachu zbavit nebo ho případně třeba oslabit, tak aby ti lidé mohli se pohnout a začít ty věci realizovat? Tak je to zase u každého ale jinak. A u někoho velmi rychle zabere už jenom energetická psychologie. No. A někdo potřebuje uvolnit vazbu. A třeba, to jsem řešil třeba včera, na ženskou rodovou linii, kdy vlastně si jsem ho postupně přivedl k takovému zvědomění toho, že většina těch strachů a obav vůbec není jeho. Ale patří to mamince, což potvrdil, ty situace, všechno si vzpomněl, potvrdil. Ta ženská rodová linie žila v takovém stavu jako nasranosti na chlapy, že na ně není spolech a že stojí za houby a podobně. A protože ty chlapy nesplňovali představu těch žen, jak by se měly chovat. Čili to, už tohle jako vůbec nemá nic společného s realitou. Jo? To se odehrává pouze v hlavě, v mysli těch žen. A tak oni si to předávali několik generací, byla tam velká agrese vůči mužům, ale současně nikdo z nich nechtěl ten vztah opustit. Jo? Oni měli strach z osamostatnění. Oni měli strach z toho, že by sami mohli žít teda bez těch chlapů v radosti, udělat si ten svět podle svýho. Měli dokonce strach z úspěchu, kdyby tam měli potenciály. A tak vlastně prožili ten vztah ve vzájemným nějakým trápení a týrání a stálo to prostě za nic. No a jejich dcera logicky musí mít problémy ze vztahy. Má strachy, obavy, má neúspěch v životě a dělá, co dělá. Ale to není její. Nic z toho není jejího. Takže tady je potřeba pracovat vlastně na tom tématu toho rodu a jak už jsem řekl předtím, pochopit, že jsem se přesně do tohoto rodu a téhle matce narodil proto, že jsem to předtím měl stejně. Takže někdy stačí tohle, pustit ty věci, které nejsou moje. Zajímavé, by jsme si mohli všichni udělat takový seznam. Mohli, no. Víceméně dlouhý. Byl by, u některých lidí by to byla kniha. Ano. Když jste popisoval svůj příběh, jak jste vstal z toho křesla, přemýšlel jste někdy nad tím, co bylo to třeba úplně nejzásadnější, to poznání, takový ten pocit, který ve vás v danou chvíli zavládl, že jste se opravdu takhle jako postavil? Co byla třeba taková zlomová, jo, takový ten úzel, no, který jste tam rozetnul a najednou to všechno šlo? Jestli se to dá sdílet, jo, jestli to není jako příliš privátní. Už ale to, o čem jsem hovořil. Jo? V momentě, kdy jsem jako zjistil, že tenhle svět, že to na
fyzické úrovni tohoto světa nemá řešení. To je dobrý. V momentě, kdy jsem to přijal, tak jsem neviděl ještě v té době řešení jiný. A jedinou variantou bylo odejít z toho světa. Protože žít do smrti upoutaný na lůžko jako řekněme být závislý na nějakým sociálním systému nebo nakonec stejně skončit v nemocnici na nějaké LDN, to pro mě bylo nepřijatelný naprosto. To jsem byl rozhodnut, že raději z toho světa odejdu. A už jsem přemýšlel, jak to udělám, samozřejmě. No a potom teprve, když mnou začala proudit nějaká ta energie a začal jsem dostávat nějaké ty informace a já jsem vlastně jenom pozoroval, co to tělo dělá. Jak to tělo, jak tyhle ty energie a informace čistí to tělo. Jo. Jak ho prostě opravujou na těch informačních a energetických úrovních. Jo. Jak mi začaly prostě najednou týt slzy prostě, aniž jsem to mohl jakýmkoliv způsobem ovlivnit. Vlastně jak kdyby něco na dálkový ovládání ovládalo mý tělo. No a pak jsem vešel jako do kontaktu s tím, s tou energoinformační úrovní. No a začal jsem jako dostávat už ty informace. Ukázalo se mi, jak se to přeneslo přes rodovou linii, co musím řešit, proč to musím vyřešit, v jakým pořadí a tak dále. Začal jsem jezdit do Šumperka, kde byl ukrajinský doktor, který studoval v Pekingu. V té době, to bylo porevoluční doba, to byla vzácnost. Ten vlastně mi dával akupunkturu. Pak jsem přešel k dalšímu lékaři, který mi dával kraniosakrální terapii, viscerální terapii. No a to v podstatě stačilo, jakoby oni co udělali, tak vlastně narovnali energetiku a uvolnili tělesný potenciál, aby to tělo si to mohlo spravit samo. Ale ten primární zásah, ten prostě byl z té úrovně, jako řekněme, nebeské nebo božské. Čili tím stimulem bylo, že jsem vešel do styku s tím svým božstvím. A všechno ostatní, co se dělo, už vlastně řídilo to mý vlastní božství, který je v kontaktu, jak jsme si řekli, s těma vyššíma úrovněma. A já jsem na to neměl moc vliv. To byl spontánní proces v podstatě. Mm-hmm. A od té doby jakoby mě držel někdo prostě za ruku a vedl. Jo? A to jsou takové věci, které zase jako doma nevysvětlíte. Jo? Když přijdete domů na večeři, sednete si a řeknete, co kdyby jsme se odstěhovali na Island? No tak super. No všichni, no jo, taťka zase. Ne, taťkovi přeskočilo, dobře, to ví, že jo. No a za 3 měsíce jsme tam bydleli. Jo, pochopil jsem, já jsem tam během roku nastřádal tolik zkušeností a přišel do styku s tolika učiteli z Anglie, z Kanady, z Ameriky, jo. Prostě tady v té době u nás to bylo vůbec jako, jak říká Jarda Cimran, předmětem diskuzí v anarchistických kroužcích jenom. Tam už to byla realita, probíhaly na to výcviky, přednášky, všechno, takže energetická psychologie, kvantová psychologie, a psychosomatická medicína, jo, doktor Hammer a tak dál. Takže kdybych tam neodjel, nevím proč na Island, asi jsem mohl odjet kamkoliv, ale na Islandu žila v té době moje sestra, která si vzala Islanděna. Takže měl jsem tam i zázemí jakoby svým způsobem. A paradoxně půl roku jsem se učil tam, jsem pracoval na čínské klinice, na Islandu. To nevymyslíte prostě. Jo. Takže plně jsem důvěřoval. Měl jsem spoustu nabídek, když Island zbankrotoval, prostě jít pracovat do zahraničí, hlavně do Ameriky. Ale
intuice mi řekla, ne, vrátíš se do Česka a půjdeš do Olomouce prostě. Proč do Česka? Do Olomouce. Ale jo, prostě to je ono, když vám to přijde totiž z toho Nitra, tak vy to víte. A jste úplně klidný. A jste úplně klidný. Vy nejsou to... tam žádné vnitřní otázky, prostě tak. I když vnější život se může dramaticky měnit, tak vy cítíte neustále přítomný vnitřní klid. Přesně tak. Vůbec to nechápete, kam vás to vede, proč vás to vede, co bude následovat, jenom máte tady klid. Ano, to ano, přesně tak já to znám. Vy jste už několikrát zmínil energetická psychologie, jo? Zopakovalo se to tady několikrát. Pojďme ujasnit trošičku, nebo pojďme ujasnit, jak to vnímáte, co to je. My jsme tu první akademii natočili na video, sestříhali a zpracovali jsme to do podoby toho online programu 4 kroky ke svobodě. A tam jsou přímo ukázky, kde já přímo s těma účastníkama pracuju tou energetickou psychologií. A tam je krásně vidět, jak během, řekněme, 20 minut vyřešíte 20-letý problém. Energetická psychologie je založená na tom, že vy pracujete s energetickým systémem těla a propojujete navíc vědomí a podvědomí toho člověka. Přičemž on tomu vůbec nemusí věřit. Svým způsobem s váma vůbec ani nemusí spolupracovat. Propojíte určitý části a zneutralizujete přes určitý akupunkturní body vlastně energetický systém tak, že odpojíte jeho reakci na neuropeptidy, který se tvoří v hypotalamu. To znamená, vy když prožijete něco v minulosti, nějaký trauma, který je tam nespracovaný a asociativně nějaká situace, člověk nebo prostředí vám to teď připomene, tak vlastně se propojíte s pamětí, zpětná biologická vazba, vytvoří se ty neuropeptidy, ty se navážou na buněční receptory a vy vlastně jste přijal jakoby chemické vyjádření toho, jak jste se cítil tenkrát. A vy jste jedinej široko daleko, kdo vlastně reaguje na tu situaci tenkrát a ne na tu situaci, která se děje teď. My tomu říkáme hypnotický trans. A když je ten hypnotický trans hluboký, tak ten člověk si to ani nepamatuje potom. Mm-hmm. Určitě znáte třeba případ hysterek, který se pak s váma budou hádat, že tohle nikdy oni neřekli. Jo, to je přesně ono. Mimochodem, my chlapi tohle děláme často, že říkáme, že jsme něco nikdy neřekli. A my vlastně, když dokážeme tohle jakoby odpojit, odříznout tu hlavu od toho těla, zneutralizovat to, tak nám to umožní zpracovat a uvolnit ten energetický náboj z té situace tenkrát, který je uvězněný v těle, nebo dokonce do té situace jít a tu situaci jako přepsat ve formě záznamu. Ano. A následuje stejná situace, stejný prostředí, ten člověk je si toho vědom, ale ta reakce jako nepřichází. Původní. Jo? V 70. letech třeba pan Callahan v Americe objížděl televizní estrády tady s tou energetickou psychologií, kdy předváděl na účastnících, jak je během pár minut zbaví fobii třeba z myší, z křečků, z hadů a z různých takových zvířat. A opravdu ty lidi během pár minut byli schopni chytat rukou do toho terária, hladit si ty zvířata a už jim to nedělalo žádný problém. Jo, já osobně jsem takhle hodně pracoval třeba s pavoukama u žen, protože tam to je asi procentuálně největší fobie z těch pavouků. A to byly případy, kdy žena ani nemusela vidět pavouka. Stačilo jí říct, že je v té místnosti. A ona upadla do naprosté paralýzy. Jo? Mm-hmm. Tak někomu to může
připadat jako zábavný, určený pro ty estrády, ale někdo je vděčný, že mu vyřešíte i takový problém. Ano, ano, určitě. A ještě jednu mám takovou otázku. V průběhu jste hovořil o zdroji, pak jste hovořil chvilku o vyšších místech, a tak mě zajímá, jak vy vnímáte vůbec celé to, řekněme, pozadí za oponou, pokud bych to tak nazval, protože zároveň mi tady ještě pořád přichází otázka, abych se vás na to zeptal, jestli je pro vás zdroj Bůh, anebo v tom vnímáte rozdíl? Je v tom rozdíl, velký rozdíl. A rozhodně to není nic personifikovaného. To jsem ani nemyslel, jo? Já jenom jako použil to slovo tímto způsobem, že je to od toho, závisí to od toho, co dotyčný člověk prožije. Já jsem poměrně nedávno, před pár měsíci, zažil takový, říká se tomu satori, to je náhlý, rychlý, nečekaný rozšíření vědomí. Když jsem se vracel z hostinských vrchů a ve vesničce Dřevohostice jsem musel zastavit autem a prožil jsem tam noc, úžasnou. A v podstatě nejde zase o hlavu až tak. Protože já jsem jasně vnímal, že mě se jako první se mi otevřelo srdce. Já jsem měl pocit celý centrum, že moje kapacita hrudníku je dechová tak třeba 100 litrů. A teprve potom se mi začaly jako plnit energetické dráhy, ta středová a pak další jako světelnou energií. A následovalo vlastně jako aktivace všech nervových okruhů a obou hemisfér. Takže já jsem vlastně postupně viděl, co vlastně, jaký stav nám umožňuje vnímat jakou realitu. Bylo to nesmírně zajímavý. A nakonec se mi jako oddělilo ego úplně od mýho vědomí a já jsem vlastně komunikoval se svým egem. A můžu vám říct, že není v životě nic humornějšího a veselějšího než dialog se svým egem. Jsem se nikdy tak nenasmál. Tak dlouho a tak od srdce. A pak vyvrcholilo to tím, že jsem vlastně vnímal svou mysl, ale zbavenou všech těch programů. To, co lidstvo si předává, včetně toho, co se učí ve školách samozřejmě. Všech těch omezujících programů. A když je naše mysl čistá úplně, tak je to opravdu, to je nástroj na ovládání realit. To je úžasný vynález Boha prostě. Na co jsem pomyslel, tak jsem okamžitě znal odpověď. Já to prostě říkám, páni, tohle bych chtěl, aby mi zůstalo. Nezůstalo. Nezůstalo. Ale bylo to úžasný a vnímal jsem svět úplně jiným způsobem. Jo? Šel jsem se tam projít, v těch Dřevohosticích jsem zastavil na takovým malinkým parkovišťátku, jenom pro pár aut u silnice a šel jsem se projít dál. Takový rybníčky tam byly a najednou já koukám a ty rybníčky jsou vlastně odděleny takovou cestičkou, ale dva půlkruhy dohromady tvoří srdce. Mně nenapadlo, že nikde narazím na něco takového. Tak jsem to takhle jako obešel a šel jsem dál mezi poletama a sady a z pole takhle vykoukla srnka jako vedle mě a žvíkala si tam jako ty a takhle kroužili tady dva dravci nade mnou a tady takhle přiletěli husy. A já jsem se cítil jako tak být součástí toho světa, i toho jejich světa, jo? Že to nejde popsat. To je takový stav jako opravdu jednoty, propojení ze vším,
že kdo to nezažije, tak to nejde slovy popsat. Ty slova jsou strašně jako omezující. Hmm. A okamžitě jsem viděl, jak reaguje tělo na to. Tělo začalo se kroutit, cukat, jo, a začaly se uvolňovat opravdu jednotlivý svaly, úpony, všechno. Asi po hodině jsem si připadal, že mám tělo jak z gumy. Úplně pružný, měkký. A došlo k něčemu, co jsem si právě uvědomil, že je alfa a omega. Protože já jsem vnímal, že to, co se děje, že jsem pod vlivem volného toku energie. Čili všechno je to o tom, jestli tím tělem ta volná energie, která tady je pořád, ona je tady furt a furt teče. Jestli náma prochází nebo ne. Jestli my využijeme nějak nebo ne. A úplně vám připadá absurdní všechno, co se tady odehrává na úrovni třeba energetiky a podobně. A já jsem vlastně si uvědomil, že v momentě, kdy jako se odpojilo to ego, tak už nic nebránilo volnému toku energie celým tělem. A v ten moment člověk, jako to tělo začalo takhle uzdravovat a regenerovat, že to bylo jako v podstatě pozorovatelné v reálném čase. Jo. Takže bohužel tohle jako není přístupný každému a postupně zase se mi to začalo vracet. Během dalších asi 2-3 dnů jsem zase se vrátil. Teda už samozřejmě, už to není ten Radomír, co předtím. Jako to určitě ne. Ale ty složky jednotlivý se zase jako, jak Lego, takhle jako poskládali. A přesně jsem vnímal, jak se to skládá zpátky, jak vás to znovu odpojuje, jo, od toho vnímání té skutečné reality a jak najednou zazvnímáte, jako by vám tady někdo dal nějakou prostě obrazovku a vnímáte tu iluzi. Jo. No, je to samozřejmě pro většinu lidí je tenhle stav jako nepoznatelný. Nicméně, čím víc dokážeme přijmout a zpracovat právě to, co nás odděluje, to, co nás omezuje, tím víc budeme s tím spojení, tím víc se dostaneme do toho volného toku a tím i si myslím do toku toho života, že budeme podporováni, budeme mít to zdraví, tu energii. Ono to totiž jakoby v tom stavu všechno tak nějak děje se samo. Všechno to jako děje. Mně tam ještě tak jako přichází z toho vašeho příběhu, že možná ještě jedno poselství by mohlo být, i když jste z toho, řekněme, silného procítění, propojení se vrátil zase někam, tak jak se popisujete teď, tak možná je fajn, že člověk si to vlastně neustále na to pamatuje a tím pádem můžeme ten život brát jako s určitým nadhledem. Takovou jako trošku hru, ano. Pokud to jenom trošku jde. A tím pádem se vlastně už jako principiálně z těch denodenních jako starostí a schonů můžeme tak jako odlehčovat. A tak jestli to prostě taky není jako společné s tou cestou, jak najít tu svoji jako svobodu a ten klid v tom životě. Jedna věc, takhle, ještě. Já, aby se tohle mohlo stát, pravděpodobně se musela stát jedna věc předtím, den předem. Moje ego prudce zesílilo. A všechny programy, které ego využívalo, se prudce jako zesílili a zvědomili. A já jsem prostě to pozoroval, ale nemohl jsem s tím nic dělat. To tělo jako by si dělalo, co chce. Já jsem se pohádal s rodičama, kteří tady byli na návštěvě, pohádal jsem se s partnerkou a večer sedím a říkám, no, do prdele, Toto já fakt teda jako už jako, co se to děje, nechci, říkám. A já prostě někam odjedu, dneska se toho zbavím. A už toho mám dost. A já jsem byl nasraný, jako sám na sebe. Říkám, dneska se toho zbavím, buď umřu já, nebo umře tady ten diktátor. Hotovo, tečka. A šel jsem si lehnout do zahrady. Vzal jsem si spacák, lehl jsem si tady pod pergolu a celou noc jsem v podstatě
jenom se snažil být v co takovým největším kontemplativním stavu a mně to vůbec nešlo se spojit se sebou. To ego prostě řvalo. To ego řvalo, ty programy prostě valily. Bylo to velmi neklidný a až jsem únavou, jakoby, bylo v tom úsilí, byla v tom snaha, bylo to špatně, samozřejmě. A ráno jsem jako už padl únavou, na chvilku jsem usnul asi na tak 2-3 hodinky, pak jsem se zbudil, sedl jsem si a říkám, tak a dneska. Dneska to jde prostě do kytek, buď já, nebo tohle. A seděl jsem, prostě meditoval jsem na zahradě, už jsem byl mnohem klidnějším, stabilizovanějším stavu. A partnerka, úžasná bytost, když to viděla, tak okamžitě pochopila, zbalila děti a odjela, abych měl klid. A teď mi přišlo, vem si kanistry a jed si pro vodu na Hostýn. Jezdím občas pro studánkovou vodu. To říkám, tak jo, tam jsem nebyl ještě nikdy, tak jedu. No a tak jsem tam jel, myslím, že to byla obec Blažov, nebo kde jsem si natankoval tu vodu. A pak mi přišlo, jako potřebuješ unavit tělo, tak jsem si udělal výstup na tesák. Dobře. A pak mi přišlo, že se musím vyprázdnit. Říkám, dobře, tak jsem se vyprázdnil. A říkám, no tak co, tak bude se něco dít nebo ne? Nic, jako, tak říkám, tak já jdu domů. A jel jsem domů a úplně mi to zabránilo jako v podstatě sjet na dálnici na Olomouc. Prostě to mi drželo ten volant a já jsem to projel rovně, říkám, co se děje. A říkám, tak pojedu vesnicema. Dobře, chápu, dobře, pojedu vesnicema. Jel jsem vesnicema, který jsem vůbec neznal a v tom to přišlo. Najednou. A mi to říkal, počkej, teď ještě další vesnice, doprava, zatoč, zaparkuj, hotovo. No a byl jsem v těch dřevohosticích. A tam jsem prožil tu úžasnou noc. No. Takže kdybych já si myslím, kdyby to, jako myslím, že to bylo jako nachystaný, že to bylo nějaký kontinuum událostí, jo, a že já jsem byl fakt už jakoby sám ze sebe a ze svého ega tak znechucený a tak nasraný, že jsem ho chtěl odezdat. Jako. Hmm. A to možná bylo možný teprve. A já to vnímám, ten váš příběh, tak, že jste na konci vlastně přišel na to, že za prvé vůbec není potřeba ho dávat pryč a zabíjet anebo s ním cokoliv dělat. Vy jste ho vlastně na chvilku viděl stát vedle, pak jste ho zase v klidu nabral zpátky a vlastně došlo asi k nějakému přijetí, protože ono je vlastně náš miláček. Já to, s čím jsem se vrátil, bylo, že druhý den žena vstala, podívala se na mě a šla mě obejmout, pak už viděla, že je všechno v pořádku. A já říkám, hele, víš, že všechno je úplně v pořádku? Ale jako tím myslím, jako úplně všechno. A ona říká, já vím, Asura, ale že už to víš taky. Jako. No a to mi jako zůstalo ten pocit, že úplně, ale úplně všechno je v pořádku, tak jak je. Mimochodem, to je nádherná tečka našeho rozhovoru. Všechno je v pořádku. Všechno je v pořádku. Ještě bych rád zmínil jednu věc na závěr. Tak jak mi přišla ta první akademie, ta vize, tak mi tam přišla druhá. Ale úplně vůbec jsem netušil, protože s novou partnerkou mojí přišly nový děti, pak ještě naše společné dítě, celkem mám 5 chlapců a pracuju doma a najednou to nabralo úplně jinou dimenzi. Jo? Ta práce doma. A dětem nevysvětlíte, že jste doma a zároveň v práci, že jo? Ano. Náročný. A zpracovával jsem si spoustu věcí na úrovni svého vnitřního dítěte s nima. A došli jsme na takovou křižovatku, nejenom ve výchově, ale i ve vzdělávání. A tak díky právě partnerce Marcelce jsem nakouknul do alternativ ve vzdělávání
do svobodných škol, do sebeřízení a najednou jsem zjistil, že vlastně nic jiného, kromě toho sebeřízení, mi nedává smysl. Protože my jako dospělí vlastně neusilujeme o nic jiného. A to proto, protože nám to bylo sebráno v tom dětství. Každý dítě se narodí s nějakým potenciálem, který má už osudově daný, že ho v tom životě využije a že přesně v tomhle potenciálu, v této oblasti bude prostě geniální. A je úplně, úplně jedno, jestli je to klavír, malování, zpívání nebo stavění domu. Je to úplně jedno. My dospělým řekneme, že to není možné. A teď je tlačíme do nějaké naší představy, co by měli v životě dělat. Takže si myslím, že existuje taková křivka, přímá úměrnost, jak roste naše vědomí, tak my začínáme připouštět různé formy alternativního vzdělávání a od určité úrovně už nic jiného než sebeřízený vzdělávání nám nedává smysl. A ta úžasná synchronizace, že vlastně Marcelka je v neziskovce, která založila tady svobodnou školu. Zrovna včera otvírali, zahájili činnost. A tak jsem na to téma udělal takovou přednášku, začalo mě to zajímat a začal jsem číst knížku od Rosenberga, Nenásilná komunikace, a přinesla mi další knížku, Výchova bez poražených. Pro mě zase v té zahradě, si pamatuješ, Petře, na ten večerníček, další z dveře zakázaný, jo, jsem otevřel. Další neznámý svět, úžasný. A tak najednou jsem si uvědomil, jak ještě na úplně jiné úrovni nás ty děti učí a vyučujou. Jo. Jak my v momentě, kdy připustíme to sebeřízení u nich, tak musíme absolutně věřit v to božství v nich, který je vede. No, já mám pocit, já mám dva pocity teďka. Jeden je, tohle je téma, o kterém já bych chtěl pokračovat dál v rozhovoru, protože to je velmi jako zásadní téma. A zároveň bych to velmi rád nechal třeba na další rozhovor. Ale za mě bych rád jenom k těm dětem řekl, já si to vlastně velmi hluboce uvědomuji. Já totiž kdykoliv komunikuju se svýma dětma, tak mám pocit, že oni jsou, já vlastně jako vůbec se necítím jako rodič. Já se cítím jako chvílema, jako opravdu oni mi ukazujou, abych se taky něco jako přiučil. Já to vlastně jako neustále vnímám. Je to vlastně velmi zajímavé a myslím si, že i pro tu práci, tak jak byla tady popisovaná s rodovýma liniema, se svobodou, s vnitřním klidem, vlastně to dětství obecně pravděpodobně nám neustále ukazuje tu cestu. Dívat se jako na děti, jako kdyby pohledem na děti a na dětství, jestli to není náhodou to světlo v tom tunelu, nebo jak to mám říct. Buďte jako děti. Buďte jako děti, jo? To je to teď. Tak to je naše tečka dneska. Buďme jako děti. No, moc děkujeme za krásný rozhovor. Já doufám, že se nevidíme, neslyšíme naposledy. Dálí vesmír, tak třeba brzo. Budu se těšit. A ať se daří v práci, ať vnitřní klid a mír je posilován všemi směry. A stejně tak přeju i našim všem divákům. Moc děkujeme za sledování a děkujeme i za takové skvělé hosty, jako jste vy. Děkujeme. Děkuju i vám, že jste mě pozvali. Nashledanou. Nashledanou.